včera naprosto nečekaně psát muzikál na psání a je to vlastně jako když se díváte na epizodní seriál, to znamená, že vám je jedno, co se stalo předchozí díl, takže vám je jedno, co se stalo předtím, ale ta situace bude tak strašně jasná a markantní, my bychom to potřebovali dohrát, jestli by vám to nevadilo. Hra se jmenuje Nespokojený režisér, to je vždycky 100% tady pan Ondřej Sokol a situace byla následující. Jednalo se o scénu, o situaci, kdy v kostele v Reslově ulici sedí Gabčík s Kubišem a okolo jde nacista hrát badminton, fašista hrát badminton a zaslechne jejich rozhovor. A zaslechne jejich písení, no. Vlastně posunulo se to v kulce, se z toho stal právě muzikál. A my bychom to potřebovali vlastně dokončit a zjistit, kam až by to mohlo jít. Tak jinak pozor, chlapci, tamhle jsou tři děti v rohu. Teď se mi zahlí. Což po Foglarovi s Kapavkou si musím doužit. Tak to jsme možná měli vědět dřív. No. Takže to je tam režisér Sokol. To je. Pamatuješ si tu repliku, Geňo? Takže ještě jednou. Zasek asi samopal. Jo? Pojď jako včera, dej to. Zasek asi samopal. Výborně. Ty vole. A melodii poprosím. Zasek asi samopal. Jo? Melodie, pojďme. Zasek asi samopal. Zasek asi samopal. Že je to těžký, pojďte. Zase se mi zasek samopal. Já jsem si jenom ptal, jako prostě, jestli, jako, že mi to
já nevím, tak jestli kolik fašistů chodí na Berlín, to už takový to, co je jako no. Ale to, nedělejme fašistů. Z nich zase jako nelidi. Oni mají taky svoje potřeby. Podle mě nějaký fašisti chodí na badminton. No. No určitě. Podle mě šel. A není to, že Rejčo nápadný, že jde slovou ulicí prostě na badminton? Ježiš, ale ho to zličťuje trochu. Takovýhle prostě popraví pár těch odbojářů a pak si jde zapinkat trošku, no. Takže vidíme, že trošku duše v něm ještě je. Rozumíš? Tak to hezky zaspívej, badminton, badminton. A teď to zaslechneš. Asi slyším, zase slyším, asi slyším od bojáře, asi slyším od bojáře, tamhle za tím okýnkem. Moc vám děkuji, že jste nám umožnili zkoušku na tenhle ten
důležitý kousek. První dějství máme za sebou a zítra ve Stříbře to asi dokladne. Ty se